get some tequila. Takže bazén lidi! Hej! Takže bazén lidi, já vás vítám u dalšího videa a máme tady další část narozenin. Teď si půjdeme pro oblečení, co dostaneme. Koukneme se, kde je Race. Race je v Jorviku, to si děláš prtatatapta. To si děláš happy birthday. A dneska jsme dostali klobouček a k sukni. Teď už můžu dělat set, ne? Nebo ti chybí, že je to? Oh my god, to nevím. Ten klobouk je hezký, hezký, Jatko, moc si to slyší. Já nevím, jestli tady mám ty narozeniny. Už to není třeba jakože zlatý, jako by bylo jako set. Netuším. Klobouk už má. No. Tak asi tričko ještě ne? Jo, máme ten svetr přesně. Jo, tričko je, ale já nevím, kde ho mám. No, tady, to se k tomu moc nehodí, řekněme. Ale tak jako, když jsi to vyslali. Jasný. No, takže máme takhle set, takže my to teď střihneme a uvidíme se v... Jorviku! Jo, a ještě si dojdu pro summer. Jej! Takže jsme tady. Konečně! Zase race, takže jsme se vlastně jenom doběhli, střihli a teď to zase bude zrychlený. Písničkou. Walk, little walk, small talk, big thoughts, gonna tell them all just what I want. That street, two streets, I see you and me hanging on the empty swings. Fantastic, ale má level 12 stejně. Ticho. Fail. Takže, Rejse, dojezenej, ano, dojedla si Rej, chutnal ti, jo. Ne, ty jsi zastavila, je, dojede. Dojedenej Rejse, ano, Natko, dobrý, moc chutnej, moc takže, chutnej. Takže, když jsme dojeli, a tohle je vlastně všechno zase z narozenin, takže se uvidíme u dalšího dnu, Ano, Natka a její profesionální, jak řekla včera. Čau! Ne, ne, ne!